jde. Co to bude? Moje rádi budou přesadním se dělat. Bára, bo to bude útokem. Elinko, to je tvůj dortík, papej. Honem, papej. Elinko, to je tvoje, papej. No papej. Nečekej na Báru, papej. Honem. Ti Barboro. Nechci taky něco. Ty už měla narozeniny. Pozor, v každém boku tam je jedenáctka. Papej, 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 to jsou dortiče. Papej, papej, to můžeš tady, papej, tady. Ty vole, už budu já. Počkej, to je kousací jednička, ty vole, se s tím udávíš ještě, ty vole. Nebyla salámová. Kousací, vyblí. Vyblí. Janíko, papej. Papej. Tady to máš ráda, přece to je ta tvoje oblíbená kostička. A ne. Nejsi salám, jdeme taky ráda. Báro! Yes.